Takže vítám vás u dnešního videjka a dneska si budeme zahrát něco prostě Rivals. Možná si dáme jenom parkoury, nebo gamey. Já bych to třeba prostě free for all na chvilku. Tady to je druhý videjko, co tady to první videjko, tam trochu nepovedlo, jo, takže to rovnou lívuju. Dáme na public a nevím, jak to bude, no. Já se vám zatím, čau. Tak jo, jsme tady, proti nám je Píly z Fortniteu. Uvidíme, jak bude dobré. Dáme si asi asaltku, to. Dobrý nebude, protože jsem to neměl nějaký. Vidím ten jeho level, tak snad nebude. A to můžeme teď dál one shot, tak nevím, no. Bro. No, tak, to říct. Zaprvé mám špatný loadout, protože se mi to moc nepovedlo. Je prostě level 30 na nade mnou. 1 ve 2, tak. Neříkej mi, že má kapacitní. Zkusíme na iPhone. Ale já jsem týka, který měl většinej kill z knife. Kdyby to byly ty shot. A měl jsem 4 lajky, což jakože kdybyste mi dali 4 lajky, takže jsem se na to vůbec nezlobil. No, spíš jako by 3, protože já sám. Vždycky vím, že fanoušek nikdy nemůže mít první like. Když teda streamer nebo youtuber, si ty videa nelajkuje jako první. Pokud si prostě nechci lajkovat, tak můžu lajkovat, tak nikdy nemůžete být první. Tak prostě ano. A když jste dostali úplně nejbližší oznámení, kdy to vyšlo, tak prostě to nejde. Že oni jakoby pošlou to oznámení, že to vyšlo. Nebo YouTube. A to má trochu delay. Takže nikdo vlastně nemůžete být první, kdo napíše dá like. Co napíše komentář, tak můžete, ale like to nejde. Já dokážu být první, co dá like, ale na svém. To je taky, ale jakoby je to furt like na co je to moje video a můj YouTube kanál, ale to video se hodí. Co se můžu dělat na hledu. Kámo, ten Píly je fakt mega špatný, ale prostě nevím. Tak se něco dokážu. Salatu, že porazí. Já teď zkusím přímo na iPhone,
ať nijak nepodvádím ani nic. Aby to mělo trochu lehčí. Potom pokud mě začal porážet ten píle, tak si možná vezmu lepší vůbec. Ale nevím. Další. Dobrý, RPGčko. To si možná vezmu ten lepší automat. No, ten kill. Možná bych měl teď ještě šupnout dost saka. Je tam jenom. Ukázat dva třeba, co to má. Já dokonec to vez, když jsem se působil úplně moje první video. Jsem si ještě vytvářel dneska, ale... Nevím to. Přece se klidně na to video kouknout, je normálně veřejný všechno. Nevím, já nechci moc dělat toto video. Možná, když se to nebudu cítit trapně na mě. Přidám. Doufám, že nebudu samozřejmě. Včera jsem se dělal za moje vlastní videa. To nebylo moc dobrý. A teď asi najdu různý videa. A jakmile budeme mít třeba nějaký lepší výsledek, tak se dá samozřejmě lepší výsledek. Já jsem si nemyslel, že tady prostě líbnu. Zahrát do rankedy. Počkám, než to hrám a potom si zahrát rankedy. Aby... Co tady tohle bych měl dostat skvělé. Dobrý, tak já si najít tam kdy, až to bude nějaký další výsledek, tak se vám čau. Já vím, že jsem řekl, že se vám ozvu až později, ale tak já chci zkoušet takovou věc. Jakoby Energy Rifle nebo Open. Až to bude trochu lepší výsledek. Bylo to 3-0 a teďka je 3-2, protože ten týpek prostě začal jenom spamovat miniganem. Jsem ho ztratil, kdyby šel do moře. Schovám se, no, už, když se fajn, tak asi budu takový zachovávat. Všimou? Ok, vylezu. Dobrá.
Uh,